pohodičky. To dobré šestí. Máte za sebou velice náročnou tu úvodní část, protože pokud je tady další 500 návštěvníků, kteří se snaží ulovit co nejlepší snímky, tak je to vždycky problém. Já musím za organizátory poděkovat vám, protože jste to zvládli výborně. Stává se občas, že někteří rekruti nebo i družičky nejsou schopni po večerních bůdách se dostavit i včas, ale tentokrát to vyšlo perfektně. Taky krále jste zvládli, protože jako jsme to trošinku zkrátili, to nesení, aby to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže já vám děkuji. Věřím, že i tu druhou část jako zvládnete dobře, chlapci na koni a děvčata, tak jak je nasmlouváno na krajový průvod. Doufáme, že bude všechno pořádku. Takže zatleskejme královi a královské rodině. A teď máte rozkol, mimo teda... Prosím vás, kolik je potom sraz nahoře? Ve dvě. Ve dvě jestli. Od tři čtvrtě nejprve. A tam do stínu, jak je ten křiž, tak tam je. Tam se dá.